Sopka Arenal je 17 km od La Fortuny. Cestou u silnice zastavují auta a autobusy a je tu nějaký zhluk lidí. Vysoko na stromě sídlí lenochod. Zcela zřejmě není tím davem obdivovatelů a fotografů příliš nadšen. Od hlavní silnice vede stezka k sopce. Výstup na sopku povolen není. Which was burned by gases and ashes coming out from Arenal volcano during the eruption of July 29, 1968, 42 years and 8 months ago. Tamhle vidíte zbytky domu. Ten byl spálen žárem vycházejícím ze sopky. To bylo v roce 1968, před 42 roky. Listy tohohle stromu se používají jako medicína. Říká se mu černý strom. V Kostarice máme dva druhy mravenců. Ata cephalotes a acromirunes. Ty jsou větší a tmavší. Nosí listy do hnízda, krmí jimi houbu, která je pak zdrojem jejich potravy. A tady vidíte, jak čistí hnízdo od odumřelých částí houby. Podobné hnízdo, ale vysoko ve větvích stromů, je hnízdem včelí. Sopka má tvar téměř dokonalého kužele. Je vysoká 1633 metrů a spala až do roku 1968. Tehdy obrovské erupce vylily lávu, která zabila asi 80 lidí. Kromě ptactva tu jsou různí brouci, hmyz a iguány, které se tím hmyzem živí. Ve větvích stromu se mihne i tukan. Na stromech se leckde uchytí bromélie, jsou to epifytní rostliny. Vodu přijímají ze vzdušné vlhkosti a živí se z rostlinného humusu, který se hromadí v trhlinkách kůry. Určitě nejzajímavějšími obyvateli lesa jsou opice. Šikovně šplhají v korunách stromů, kde také najdou lecos ke své obživě.